A teď už si, přátelé, vychutnejte druhou a třetí větu klarinetového koncertu číslo 1 Karl Maria von Webera. Solo na klarinet zahraje Anna Paulová.
Thank you.
Dámy a pánové, Anna Paulová. Děkujeme za úžasný výkon. Děkujeme. Aplaus je, řekl bych, až grandiozní. Ještě jednou blahopřejeme. Já jsem se chtěl zeptat, měla jste trému? No tak měla. Vždycky je tréma, určitě. A máte ještě teď? No tak trošku taky ještě. Teď už nemusíte, pokud by se ta tréma, pokud by byla nějaká krizová, tak my tady pro vás máme linku bezpečí. Dámy a pánové, Anna Paulová. Klaucer. Děkujeme.